je nejlepší a největší borec na světě. Já jizle, to jsem já, jsi mě nahrál. Já jizle. Zvládím. These American stars, but these American cages have American balls. We hunger for truth, so we headed for y'all. To je žádná nahrávka Kuby. Za to bych tě mohl poslat do vězení, víš to. Řekni to. Ty mu řekne úplně, že si posral záchod, že tam úplně všude hnědl, ty vole, úplně rodný. Ne, ty to nahráváš. Já ani nevím, jak se to nahrává. Spamatuj se, jsem Kuba. No tak Kuba je nejčí borec, jsem se tě dobrý. A já to nahrál, jo. Je, ty jsi to nahrál, ne, ty jsi čurák, ty jsi čurák. Ale musí to být. Man, I swear they sleeping, they unconscious, so they slumbering. So we break the peace to get a piece of what we want to get. Act like we-